svět, ale jak se má svět, končí bez dětí. Večer s Jiřím Pavlicou. Střihový pořad k významnému životnímu jubileu autora 700 skladeb a písní napříč hudebními žánry. Houslisty, zpěváka, skladatele a uměleckého vedoucího Hradišťanu Jiřího Pavlici. Navzdory tedy tomu, že lidé neměli komunikační prostředky, myslím si, že k sobě lidi měli blíž. Poznejte jeho životní cestu i jeho tvorbu v 90-minutovém sestřihu. Ve čtvrtek 5 minut po 8 večerní na televizi Dobrých zpráv. Nebe se otvírá.